Tady prostě dostanete svoje 2 minuty, nějaká motivace a vůbec schopnost něco říkat se mění na marnost. I v české delegaci máme takové snaživé europoslance, nebo spíš europoslankyně, které sbírají parlamentní záznamy jako nějaké brouky do sbírky. Ale já spíš myslím, že připomínají jiného brouka, v tomto případě slavného brouka Pytlíka z Ferdy Mravence, který také ke všemu mluvil, také všechno znal, také všechno věděl a nakonec také všechno zkazil.